proto nezbývá nic jiného, než převlíct vojenský mundur za hasičský. Taký krtén, jo. Tak já úplně moje rovnováha, či víš co. Vojenský mundur za hasičský. Ty, čo, dobrý, ne? Opa. To nestíháme. To jsou sprinty. A vás nestíháme všichni tohle. Tak máme rok 2023 za sebou a nachystal jsem si tady jenom takovou statistiku a koukal jsem, že všechny má videa, kterých bylo mimochodem 78 za celý rok, jste si přehráli 19 milionkrát, což je neskutečný číslo, za to vám děkuju, ale od toho tady dneska nejsem. Nachystal jsem si pro vás video, samozřejmě natáčení nejde vždycky podle plánu a objeví se, i když to tak nemusí vypadat, i hodně nepovedených záběrů. My jsme si je přes celý rok sbírali, takže nebudu vás dlouho zdržovat, užijte si video a předem se omlouvám za pár sprostých, no možná celkem dost sprostých slovíček oproti ostatním mým videím. Bohužel v zápalu natáčení se taková slovíčka objeví, patří to k tomu, tak doufám, že se moc nepohoršíte. Tak jdem na ty záběry. Jo. Já to nedám, to je úplně malinký, bo. Kámo, já budu pár retardné, tak nevypadá to blbě. Jo, akorát vole to ono, jakože papír mi trochu uletěl teď. Ty mám vlastně kde? Jo, bro, postará na voně. To pojď, dáte si rukávy? No, to jsi pomalej teda, pojďte. To je hrozný, ne? Jo. Vy byste asi neloubej, ten systém to asi nepochopil, že něco musíte dělat, že? Nepochopil jsem, nepochopil. A než nás místní dozorčí odsud vyhodí, pojďme si, to bylo ostravský moc, to bude odjíždět. Dobrý den, paní učitelko. Ne, hej, mluvíš, To, že je vojenská střední v Moravské Třebové vojenskou uniformu, už od svých 15 let. Čo, tak teď jsem se vám... Pecka, tak nemá. Právě vychází slunce nad Sichravým ránem. Sichravým ránem, tak pochmurný. Ty, čo? Hej, dělaj si prdel. Potřebovali zajistit stabilní hospodářskou a pracovní sílu. Dobrý? Nebo? Země české jen horko těžko, minimálně za poslední století. Čo zase, hej. No. Ty oči jsou... I když má škola... Řeknu spíš vojenská, to bylo lepší. A i když to bylo není napsané, tak nechám to tak. I když má škola střeženou bránu, jak už jsme si na... I když má škola střežené brány, jak jsme si na počátku videa řekli, nezůstaneš za ní však vždycky. Během... Víš co, teda na to. Zatím máme umělou inteligenci pod svou kontrolou. Co kdyby se ale karty obrát... Ježiši. Umělá inteligence v 90. letech utkává s tou lidskou... Čo to jsem řekl, co je to? Právě se jdeme převlít, kluci už na mě čekají, tak jdeme na to. Tak, co mě velmi překvapilo, je, že ve vězni... Počkej, já jsem se přeřekl, promiň. Co mě velmi překvapilo, je, že ve věznici se nenachází jenom mříže, ale například i výrobna, nebo ještě jednou, počkej, ta truhlářská dílná. Co mě hodně překvapilo, je, že ve věznici se... Čo, já nevím, nevím, vole. To je už hajtlo. Už jak jsem... já mám zmrzlou hubu, vole. To je mrtá, vole, tady to natáčení. To už je vybitý? No tak tam ta teda ukupuje ta a... Jo. Zabrý tady, jsou nic mocky. Čím to začínalo? Ahoj, ahoj, v pohodě, v pohodě. Tak, další překážka jsou dvě kladiny, která se musí překonávat následovně. Překročíte a druhou přeskakujete. A přesně takhle se to dělat nemá, ale nic si neudělal. Dobré. A když si zhrneš dnešní všechny informace, vybrali si že tvoří klíčovou oporu těm profíkům, nebo těm profesí, to znamená na***, že? Takový, OK, tak ještě jednou. Dobráci jsou tady v naší zemi opravdu důležití. Počkej, co jsem chtěl říct. O to hezčí je, když... co tam řeknu? Tato monster akce vyplatila. Jo, tohle je lehčí popír. A tenhle bude dělat nejdýl, bo uvidíš. A vojenské operace by už nespadaly do naší kompetence. Jo, už jenom poslední odstavec, jenom počkám. Pokud vás baví, nebo ty, pohodě, jeď, já to řeknu. Já se vás vlastně ptát ani nebudu. Dobrý, super. Bude si zkusit fungovat jako dobrovolný hasič. Akorát mám tu žvíkačku v hubě a to bude pro mě napřed. Byl jsem celkem pomalej, ale všiml jsem si právě u toho zásahu, že vám tady automatizovaný systém je hodně Čo? Právě ještě jednou, kámo. Dobrý, můžeme, pokračujeme. Prejdou, vole.
Určitě, vlastně mám tady... Nahlas, jak já, sorry, jo? Jo, takhle. Čekám, to dělej. Ale máme 8.04, ježiš, 5 minut zpoždění, já potřebuji po té rozsvíčce kafíčko, ne? Tak počkej, já si vyberu, tady máme na výběr hodně věcí, já nevím. Kakao jsem měl ráno, to ne. Kapučino s cukrem. Jdem na něj. Paní učitelka na nás počká v angličtině, prosím tě. Jsou Vánoce, ta atmosféra je tady příjemná. The first conditional? Okay, what is the nickname of the first conditional? Real conditional, okay, fine. So what is the pattern there? Okay, so in which situations do we use it when we are talking about... Chápeš to? Yes, okay, it is likely. Something is likely to happen, okay? And after it takže will be what? Takže se s tebou učí jo, fakt? No. Oh. Excuse me. Je mladý Maurice na... Později, zatčeni. No a to je to, že nestihnu těma očima najet. Vojenská škola není žádným mladíkem. Za její historií, aha, jasně, ještě jednou, nech to bejt, nech to bejt. Pak to běží? Není to laxivo, ten obrát? Ten mobil je trošku laxivo. V pohodě, jo? Ale máme tady třetí překážku. Tadle se překonává normálně přeskakováním. Tak. Super. A mě by zajímalo, jestli vám místní porce stačí na to, abyste dobili baterky takhle ráno. Je to v pohodě? Tady jako kus rohlíku suchýho. To neříkej, kámo, to neříkej. Rohlíku, no. Když to dal pod to, kde to je, polu zase? Ty to máš tady pod tím. O, následuje lezecký kýl. Dobrý, v pohodě? V pohodě, v klidu? To vydrží. Výzadkrvní kontroly nahlašte. Tak. Tankista, u mě všechno v pořádku, jakoby svoje družstvo mám jako vypilovaný, vypiglovaný. Jako tankista, co jste zahlášení? Dělám to špatně? Během mé služby se nic zvláštního nestalo, je to správně? Ne. Ty dal odběr? Hej, co, hej, dejte na odběr, dělej, zvoneček! Ty k***le. To je lempl, to je ksicht. A proto by mě zajímalo, jak dlouho sloužíš jako dobrák. Mně se úplně líbí, jak na mě úplně běž, víš, jakože, no tak protože vím, že... Já jsem právě nevěděl u tebe otázky, že ho odpovědnou, ne? Prožívám a pak jenom... Jako první historický... Jako historický první spolek hasičské... Tak, to je těžký, víš ty názvy pro mě. Voják musí složit slavnostní přísahu, i ta... Nebudeš tam jako všichni ostatní 2 měsíce. Jo, pojď, tak už, jo. Utíkej, pojď. Jo, jak se to otvírá, vole, super. Zepředu. To je důležitý vědět, jinak by to bylo blbý. A takže motáme. Rád se na to úplně nejdobře odmotává. Jo, trochu mám to bubne. A já to... To je úplně kovno tohle. To prdě. Já to vyndám, tě. Jdeme k autíčku. Hele, já jsem si tady všiml jedné zajímavé věci, že tady máte rozlitou takovou jakoby písmenkovou polívku, bych řekl. Ano, automobilová stříkačka. Já je dopravně automobil, ne? Já, co jsem říkal? No, úplně stačku. Aha, jo, sorry, jo, jsem před... Ty tam jako absolvent vojenské střední školy. Ne, jsem úplně rozjetý. Pane bože. Co amatéři dva, to je hrozný, že? To je fakt ale... Jsem docela podle mě obešel. To nemá je hrozný, to nemá taky komedie. To je pečka? Vlastně. Kurňa, tatínek nám to pokadil. Nevadí. Oj! Děkuji, že jste shlédli dnešní netradiční video. Doufám, že jste se pobavili. Já jsem se pobavil určitě, protože když si takhle zpětně kouknete, tak je hezké vzpomenout si na to natáčení, jak to probíhalo a podobně. Zároveň bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli na organizaci všech natáčení, ať už to byla Věznice Mírov, ať už to bylo video o hasičích, byla to náročná práce, která nejde úplně na YouTube vidět, je to vždycky jenom špička ledovce to video, co vznikne, ale ta práce zatím je opravdu dlouhá a všichni, co se podíleli na téhle práci, si zaslouží určitě respekt. Takže moc krát děkuju za pomoc a budu se těšit na další rok. Vám přeji samozřejmě mnoho štěstí do nového roku, ať se vám daří a budu moc rád, když budete moji tvorbu podporovat i nadále. Budu se snažit dělat maximum, aby se vám videa stále líbila a myslím si, že to je všechno podstatné. Takže ještě jednou přeji vám hodně štěstí do nového roku 2024 a uvidíme se. Poplach, vole. To nestíháme. To jsou sprinty. Ale asi nestíhám všichni, vole. Ale všiml jsem si právě u toho zásahu,
že vám tady automatizovaný systémy hodně... Půjdeme ještě jednou, kámo. Pohodě.